Uvaříme si vaječný hrníček se zeleninou. Mě to nechutná. To bylo náročnější, než jsem si myslel. Dnešní video bude trochu jiný. Celý den totiž budu žít podle toho, co mi řekne umělá inteligence. Co si pro mě připravila, to ještě nevím ani já, tak pojďme to zjistit. No takže jdeme se kouknout, co si teda pro nás to ChatGPT připravilo. Dělám teda z ChatGPT od OpenAI, což je taková asi nejznámější umělá inteligence. A vstávat teda musím v 8, a což pro mě není teda problém. Když jdu do školy, tak stávám mezi 6 a 7, jako, ale teď jak jsou ty prázdniny, tak no, stávám okolo 9 nějak a není to teda problém, ale to jako zvládnu to, ale ne, že by se mi chtělo. Uslání postele, hygiena, krátký protažení a probuzení, to teda nedělám upřímně. Neprotahuji se ráno, protahuji se každý večer, ale ráno se neprotahuji, uvidíme, jestli mi to pomůže. Od 9:30 do 10:30 tady máme běh a studená sprcha, OK, oboje dvoje dělám každý den. Studenou sprchu dělám každý den už teď asi 3 měsíce a běh, 30 minut lehký běh na zlepšení nálady a rozproudění energie. 30 minut, tak to bude nějakých 6 kiláků, v pohodě, zvládnu to, ale v poslední době jsem takovej, jako že se mi nechce, ale zvládnu to. Pak tady mám nějakou pauzu, práce na obsahu 10 až 12, vytváření miniatury k videu, já tady mám přímo napsaný, co mám dělat, jo, tak to je super, vytváření miniatury k videu. OK, tak to udělám rovnou miniaturu k tady tomu videu. Plánování videa dobrý, to asi dělat nemusím. Úprava předchozího videa, to taky dělat nemusím, mám práce dost. Brainstorming, tak to dělám furt, vymýšlení nových nápadů, ale na nic nemůžu přijít. Oběd a relaxace, volný čas, ty vole. No tak jako docela bylo hodný v ChatGPT tam v OpenAI. Jako dali mi tady volný čas, což se divím, to jsem teda nečekal, jsem myslel, že budu furt něco dělat. Ale dali mi tady volný čas. No a od 2 do půl 3 už tady mám nějaký lehký domácí workout, mám tady nějaký kliky 3 série po 20, dřepy 3 série po 25 a plank 3 série po minutě. Natáčení reelu, fitness nebo inspirativní obsah, který osloví tvé sledující, to je super, to rovnou můžu využít a pak to vydat. A mám v hlavě několik reelů, který chci natočit, takže tam určitě něco natočím, takže to je super, že mi to tam dali. Krátká pauza. Příprava na gym, takže tady bude asi nějaký gym. Ano, gym, biceps a triceps mi tady napsalo mi tady konkrétní cviky. 17 až 17:00 až 17:30 to asi úplně nesedí, ale to asi dám spíš do 18 nebo do 18:30, jo. Ale ten čas dodržím, jinak se to prodloužím. Večeře a relaxace, OK. Volný čas nebo plánování dalšího dne, OK. Večerní relax, no tak tady potom gymu už vlastně jakoby nic zajímavého. A to je všechno. Takže mám vlastně plán na zítřejší den. Stávám teda v 8 a pokusím se pro vás natočit co nejvíc záběru a myslím si, že to bude super video a myslím si, že se na to můžeme vrhnout. Takže právě 8:35, nestihl jsem to úplně, ale tak se snad nic nestane. Jdu se na 6 kiláků, to je přibližně tak na půl hodiny a pak se vám ozvu. Tak jsem vlastně po běhu, dal jsem si teda těch 6 kiláků, nějaký temp asi 5:20, nic složitýho. Ona to tam sama psala, že jakoby to má být jenom 30 minut běh prostě na rozehřátí, tak jsem si to dal. Teď se půjdu dát ledovou sprchu a pak se vám ozvu. Takže jsem už pospršel, napadlo mě, že bych se mohl zeptat, co bych se dal k snídani, takže se zeptám ChatGPT, co si mám dát k snídani. Jsem zvědavý, co mi tam vyhodí. Ty vole, to jsem to tady docela rozepsalo. Ovesnou kaši, vaječnou omeletu, celozrnný toast, smoothie s ovocem. Takže asi si můžu vybrat teda, a já si dám vajíčka teda, jak jsem říkal, mám na ně docela chuť. A já si dám vejce, jako napsal mi to tady 4 možnosti, tak si dám míchaný vejce a ozvu se vám teda pak někdy v těch 10:30, ještě musím někam jít s tátou, takže asi to začnu až v 11, možná uvidíme. Ale ono mi to bude stačit, já udělám miniaturu a takhle.
No, tak miniaturu mám konečně hotovou, je teda 13:13, takže se to zpozdilo o 1:15, ale začal jsem později, začal jsem asi až v 11 a měl jsem začít v 10, nebo v 11:30 jsem začal dokonce až. Vůbec jsem to nestíhal, musel jsem ještě s tátou něco vyřešit do města, takže jsem to trošku posunul. Teď další věc, která mě čeká, je oběd, teda ten vám nenatočím, to z toho mi maminka tady něco uvařila, takže doufám, že to bude chutnat. Určitě to bude chutnat, když je to od mamky. A další věc, která mě čeká a je vlastně od té umělé inteligence, tak je nějaký lehký domácí jako cvičení. Mám tam nějaký, mi tam rozepsalo samo, mám tam 3 série kliků asi po 20, pak tam dřepy a plank. Pak budu natáčet nějaký Rio, ale na to se dovrhneme až potom. Teď se jdu teda naobědvat a pak se vám ozvu na ten workout. Takže momentálně jsou 2 hodiny a jdeme udělat ten lehký domácí workout. Mám tam 3 série kliků po 20, 3 série dřepů po 25 a plank 3 série po 1 minutě. Tak pojďme na to. No, takže mám docvičeno, teď mě čeká teda to natáčení reelu a pak se vrhnu do posilovny, dám si nějaký bicák, tricák a půjdu domů. No, reel je dotočený, trvalo to asi teda 15 minut, ani ne. Čekal jsem, že to bude trvat o dost díl teda, ale docela mi to šlo. Vlastně připravil jsem si tady noťaz, stativ, takže jakoby se to nějak dalo, mohl jsem se občas kouknout do toho noťasu. No a reel vlastně vyjde 31. na Instagramu přesně ve 12 hodin, takže si tam běžte kouknout. Bude to asi 20-30 sekundový reel, takový naučný, myslím si, že je super. A další aktivita mě čeká vlastně až za hodinu, takže teď mám čas. A no vlastně možná za víc. No za 1,5 hodiny, za 2. Vlastně mám jít do gymu, mi napsal ChatGPT, napsalo mi, že si mám dát bicák, tricák, takže si dám bicák, tricák a bude to. Takže docela se nudím, takže jsem si řekl, že bychom si mohli něco uvařit podle ChatGPT a uvaříme si vaječný hrníček se zeleninou, se to jmenuje. Je to jenom v mikrovlnce, protože se mi nechce vařit. A suroviny budeme potřebovat 2 vejce, 2 lžíce mléka, hrst nasekané zeleniny, špetka soli a pepře a trochu strouhaného sýra nebo šunky, já dám asi šunku spíš. A pak tady mám postup, takže jdeme si to zkusit udělat a ochutnat, jsem na to teda dost zvědavý, protože v mikrovlnce jsem nikdy vajíčka nedělal. Takže jako první 2 vejce. Ty vole. Tak to se mi ještě nestalo. K tomu bude trošku tu příchuť z kořápky trošku, nevadí. Další ingrediencí jsou 2 lžíce mléka, ale nechce se mi to měřit, takže tam nějak kydnu. Vodoka stačí, no. Teď to budu rozšlehat. Rozšleháme. Já jsem tam podle mě dal trošku víc mlíka. Vypadá to hodně mléčně, podle mě jsem tam dal trošku víc mlíka, no, nevadí. Další ingrediencí je hrst nasekané zeleniny, takže tam hážu baby špenát a uvidíme. Myslím si, že to má být nasekaný ten špenát, ale no já to ukázat radši takhle nějak vidíte, že tam jsou listy prostě. Šunku ani sír nemám, tak tam dám trošku slaniny a to nějak to. Ale podle mě jsem to zkazil tím špenátem právě, ale uvidíme, co z toho vznikne. Jestli to bude poživatelný. No a poslední ingrediencí je špetka soli a špetka pepře. Teď to mám teda vložit do mikrovlnky, která má nějakých 700 až 800 W, teda nevím, kolik má naše mikrovlnka. Ale hodím to tam, ono to nevypadá úplně jako, že by se to mělo z toho něco vzniknout. Já se tady zkusím to ukázat. Moc to nemůžu ukázat. Zkusím to tam dát, píše se tam 2 až 3 minuty, 800 W, nevím, kolik má naše mikrovlnka. Nějak to zkusím uhlídat, aby to nebylo syrový. Tak vaříme, je to tam na 2 minuty a já se teda pak ozvu, jestli to třeba popráskne. No, mám to teda tady po 2 minutách, vypadá to takhle. Jakoby podle mě to nebude špatný, jenom teď absolutně nemám chuť na vajíčka, ale problém je, kámo, podle mě jsem ten špenát, oh shit. Podle mě jsem tam ten špenát měl dát až teď, ale
No to je ještě syrový. Ještě to je syrový, ale fakt to nevypadá dobře. Já to tam ještě zkusím dát tak na půl minutky a pak se ozvu. No, tak už je to teda hotový, vypadá to nějak takhle, tady máte obrázek. A nevím, já vůbec nemám chuť na vajíčka, nevím, proč jsem si tohle dělal, já vůbec nemám hlad po obědě, no jako ono už 4, jo, jako já jsem ho vydal někdy v 1, ale vůbec nemám hlad a chuť taky ne. A podle mě to nebude dobrý, ten špenát tam nebude vůbec dobrý, si myslím, protože on se rozehře a teplý špenát není dobrý, jakože tady ten baby. A měl jsem ho tam podle mě až teď dát, jako, ale ono se tam psalo, že to mám dát už před, ale podle mě jsem to tam měl dát jakoby až teď, potom se jsem to ohřál, jako, jinak teď to bude podle mě špatný, ale jdeme to ochutnat. Jako, reálně, chutná to jako vejce, chutná to normálně, je tam trošku teda rozdíl jak z pánvičky. Z pánvičky to asi bude o trošičku lepší, ale zkusím ochutnat ten špenát schválně. To se nepotvrdilo. To nechutná. To chutná jak normální listový špenát, možná to takhle dělá, jako, ale takhle mi to nechutná teda. Ten baby špenát takovou, jestli si to ještě někdy dělat budu, což nevím, když bude nouze, tak určitě bez toho baby špenátu teda, nebo ho tam dám potom. Ale to je horký, jo. Je teda hodně horký, ale musím říct, jakože to není špatný. Jo, dá se to prostě, vajíčka, klasický vajíčka, chutná to dost podobně. Jo, asi je lepší si udělat na pánvičce, ale když fakt máte krizovku, hodíte to na 3 minuty do mikrovlnky, tak je to prostě rychlá cvičina, která má nějaký protein, tady to kape, ale je to udělaný, jo, jde to vidět, je to akorát, bych řekl. A já tady tomu jako, to slanina tomu pomáhá, já to sním teda, ale úplně se nepošmáknu, protože hlad nemám. Zkusím to ještě nechám trošku vychladnout, ale zkusím se teda recept podle ChatGPT a není to špatný, jako samozřejmě, že to nevymyslel ChatGPT, ale poradila mi to a není to špatný. Příště bez toho špenátu teda. No takže už jsem před gymem, mám to dneska jenom na hodinu, mám tam jenom ruce, bicák, tricák, takže dneska to mám v pohodě. A já vám se hodím nějaký záběry z gymu, pokud něco natočím možná. Takže jo, nacházíme se na konci tohohle videa, vlastně už jsem i po gymu, je 18:56 přesně. Už mě nic dneska nečeká, jenom nějaký protažení se protáhnu a možná ještě nějaký kliky, ale možná začnu editovat tohle video, nevím, ale den podle umělé inteligence jsem zvládnul. Musím říct, že to bylo náročnější, než jsem si myslel, ale nebylo to nepřekonatelný. Cítil jsem se hlavně před tím gymem, že jsem dost unavený, teď už ani tak ne. Ale možná to bylo tím, že jsem se prostě špatně vyspal nebo tak. Jinak na takovouhle fyzickou aktivitu jsem zvyklý, každý den skoro chodím běhat a cvičit chodím taky cvičit chodím každý den. U nějaký výskoky na výbušnost anebo právě gym. Takže na to jsem zvyklý, ale spíš nejsem zvyklý ještě úplně na to natáčení a dneska jsem se musel u toho natáčet a to mě taky stálo energii, ještě jsem natáčel reel. Takže nějakou energii to rozhodně stálo. Jednoduchý to nebylo, ale myslím si, že to bylo super a myslím si, že bylo super vidět, co si pro mě připravovala, bylo to taková normální rutina, jakoby dalo by se takhle používat, prostě nebylo na to nic speciálního, ale řekla mi to všechno umělá inteligence, takže to na tom bylo to speciální a myslím si, že tohle video bylo super. No a pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a napište do komentářů, co byste chtěli udělat třeba příště, protože třeba podle vašeho komentáře natočím nějaký video. Díky, že jste se koukali a uvidíme se další videa. Čau.